Dovolte, abych se představil. Sergej Konstantinovič, snoubenec tady Iriny Alexejevny. Bývalý. Co? Chtěl jste říct, bývalý snoubenec Iriny Alexejevny, já jsem Pavel Michailovič Gerzen, já jsem budoucí manžel Iriny, nebo proč vlastně rovnou neříct manžel? Leno, proč mu to děláš? Každá jiná by byla šťastná, že ho má. Já jsem šťastná, ale nemiluju ho. Válíme se ve sračkách a žereme všechno, co je z ciziny. Na místo vlasti tu máme supermarket. Nedělali jsme nic jiného, než jen stáli ve frontě. Ale celá Evropa se nás bála. Byli jsme velmoc. Pamatuješ si ještě na mě? Koukni. Zas je zdravý a ohebný. Jako za mladé.